Všichni čtyři autoři evangelií detailně zaznamenávají úlohu Mesiáše skládající se z pěti různých rolí. Roli krále, služebníka, syna člověka, syna božího a v knize Zjevení všemohoucího soudce. Každý z pisatelů psal jeho příběh z jeho konkrétního inspirovaného pohledu. Některé z událostí se objevují ve více než jednom evangeliu, jiné se objevují pouze jednou. Ale je to kombinace záznamů ze všech evangelií, které správně reprezentují život a služebnost Ješuji z Nazareta, toho proroka, o kterém Mojžíš prorokoval, toho proroka, kterého musíme šemá, kterého musíme poslouchat a být mu poslušní, anebo být souzeni za nespolupracování s jeho instrukcemi. Je to právě on, který rozdělí člověkem vytvořené náboženství od věčných instrukcí Stvořitele vesmíru. Tohle je ten nejúžasnější příběh, nikdy předtím nevyprávěný. Všechno je to o Ješuovi, o tom proroku, zaslíbeném Mesiáši. Připojte se ke mně zde v zemi izraelské, zatímco podstoupíme chronologickou a archeologickou túru skrze Evangelia. Nikdy předtím jste nic takového neviděli. Jmenuji se Michael Rood, připravte se na odvážné probuzení. O Teofile, o milovaný Boží, když vidím, že se mnozí snažili zaznamenat události, které jsou s jistotou věřeny mezi jeho učedníky, a dokonce i tak, jak na to dali svou ruku, viděl jsem také za dobré kvůli mému správnému porozumění zaznamenat tyto věci v chronologické posloupnosti od samého začátku. Toto jsem udělal, aby si mohl být plně vybaven a být si absolutně jist ohledně věcí, kterým si byl vyučen. Evangelia začínají svá vyprávění Lukášovým evangeliem. A Lukáš začíná detailním záznamem o narození již staršího kněze Zachariáše a jeho manželky Elšavy. Proto, abychom rozuměli přesné chronologii předložené v listě Lukáše, musíme rozumět, jak Stvořitel počítá čas, řádu v kněžských službách a jaký vztah je mezi nimi vůči božím slavnostem za období druhého chrámu. Bez této informace to časové pořadí posloupností, kterou Lukáš tak pečlivě vyjadřuje, dopadne na hluché uši. Skrze tuto sérii budeme číst z textu opravené nebo korektované verze krále Jakuba, takzvaná CKJV. Je to text mé knihy Chronologická evangelia. Vzalo to více než 40 let zkoumání a hledání v historické řečtině, aramejštině a hebrejských zdrojích, abychom vyřešili současné neplynulosti v anglických i českých verzích evangelií. A potom každé slovo z více jak 300 událostí v životě a službě Ježíše jsou seřazeny do přesného chronologického pořadí. Je to jedině, když dáte každý verš do celé šíře chronologické posloupnosti, kdy člověk může vznést námitku a potom může vyřešit nepřesnosti v různých překladech evangelií. Ješua nehovořil elizabetskou angličtinou a ani Matouš nenapsal své evangelium v řečtině. Tato kniha je promítaným příběhem toho pravého příběhu Ješuova života a služebnosti. Toto je ten nejúžasnější, nikdy nevyprávěný příběh. Lukáš, 1. kapitola, 5. verš. Za dnů Heroda, krále judského, určitý kněz, Kohen jménem Zachariáš, z větve Oviáše. Jeho manželka byla také jednou z dcer Áronových. Její jméno bylo Elšava. První kniha Kronik 24 detailně zaznamenává 24 odvětví nebo větví, jinak řečeno rozdělení služebnosti Áronského kněžského řádu. Král David specifikoval nebo nařídil, že každé odvětví bude sloužit po dobu jednoho týdne dvakrát do roka. Tento příkaz nařizuje, že služba začíná vždy na začátku soboty šabatu a končí na ukončení následujícího šabatu. Minimálně dvě služby sloužily každou sobotu během třech ročních slavností.
činností všichni kněží sloužili zároveň. Verš 6. Oni oba, Zachariáš i Elšiva, byli spravedliví a kráčeli nenapadnutelně ve všech přikázáních a ustanoveních Jehovových. I přesto ale neměli žádné děti, Elšiva byla neplodná a oba již byli vysokého věku. Ze všech přikázání Tóry se jich jen několik vztahovalo pro děti. Některé pouze k ženám, některá pouze k mužům, některá pouze k levítům mezi těmi muži a některá se vztahovala pouze na kněze, kteří měli službu v době určité slavnosti. Přikázání a ustanovení, která se vztahovala pouze na Zachariáše a Elševu, čítala daleko větší množství, než kolik se jich vztahovalo na běžného Izraelitu. Ale i přesto ve všech těchto nařízeních byli naprosto dokonalí. I přesto však, že se jevili věrní, její neplodnost byla vnímána přáteli a rodinou jako nepřízeň boží a nyní, stejně tak jako Avramová žena Sáraj, byla již řadu let po její schopnosti mít děti. Verš 8. Během této doby vykonával Zachariáš kněžské povinnosti před Jehovem, tak jak byl teď na řadě, podle instrukcí zodpovědností jakožto kněze, padla na něj řada, aby pálil kadidlo v Jehovově chrámu. První služba začala svoji službu první sobotu v roce v měsíci Aviv. Osmá služba, Oviášova, započala sedmý sobotní den od oběti prvotin. Následující ráno, na velký den slavnosti Šavuot, letnic, neboli Pentakost, tak byla služba Oviáše zodpovědna za službu v chrámě. Pocty pálení kadidla na zlatém oltáři se podařilo pouze jedinkrát v životě kněze. Nyní s celou pospolitostí Izraele zhromážděného na chrámové hoře na letnice byl Zachariáš nakonec vybrán k obětování kadidla na tomto zlatém oltáři. Verš 10. Celý ten dav se modlil na nádvoří chrámu v té chvíli pálení voňavé oběti. Zatímco se modlili, Zachariáš viděl Jehovova anděla stojícího na pravé straně toho zlatého kadidlového oltáře. Když ho Zachariáš uviděl, byl šokován a přemožen. Ale ten anděl řekl, neboj se, Zachariáši, tvoje modlitba byla vyslyšena a tvoje žena Elšiva ti porodí syna a ty nazveš jeho jméno Johanen. Bude velikým v božích očích. Nebude pít víno ani žádný jiný silný nápoj a bude naplněn Duchem Svatým již od lůna své matky. Zachariáš vzpíral. Jak se to ale může stát? Jsem starý muž, moje žena je již dávno po schopnosti plodit děti. Anděl, který byl bez pochyby rozhořčen, odpověděl. Podívej, já jsem Gabriel, já stojím v přítomnosti Všemohoucího. Byl jsem k tobě poslán, abych s tebou promluvil a oznámil ti tato velká tajemství, ale jak vidím, není ti to dostatečně dobré. A protože si neuvěřil mým slovům, která se jistotně naplní v daný čas, hle, budeš jak hluchý a neschopen mluvit, dokud se tyto věci nestanou. Král Jakub vykládá tuto frázi němý a neschopný mluvit, což je nesmysl. V aramejštině čteme kreš, anebo zmaten ve smyslech, což může být přeloženo jako hluchý, němý, slepý, anebo chromý. Z pohledu kontextu je víceméně jasné, že Zachariáš byl zasažen obojím, hluchostí i němotou. Poslední věci, které Zachariáš slyšel, bylo andělovo zaslíbení. Poslední slova, která promluvil, bylo volání po pomoci, aby uvěřil těmto slovům. Po následujících 9 měsíců nemohl ani mluvit, ani slyšet. Když obřezávali jeho dítě, tak Zachariášovi dělali znakovou řeč, když se ho ptali, jak mají pojmenovat jeho syna. Logicky je tedy jasné, že neslyšel. Potom Zachariáš znakově naznačil, aby mu podali tabulku na psaní a napsal jméno Johanen. Jeho uši byly odšpuntovány, jeho ústa otevřena a on prorokoval. Pojďme nyní ale zpět na chramovou horu v době slavností Šavuot. Verš 21. Lidé byli ohromeni, že tak dlouho zůstal v chrámu. A když přišel ven, nemohl mluvit. Davy lidí si uvědomovali, že nejspíš v tom chrámu viděl nějaké vidění, protože pak dělal posunky, ale nadále zůstal neschopný mluvit. Lidé čekali na závěrečné ohlášení Aaronova požehnání. Nakonec odešli ze slavnosti ohromeni.
co se vlastně právě stalo. Lukáš nám říká, že jakmile byly dny Zachariášovy služby naplněny, že pak odešel zpět do svého domu. Bylo to pak příští nedělní ráno na letnice, 15. den měsíce Sivan, když se Zachariáš vrátil domů ke svojí ženě ve vesnici Beit Hakarem. Lukáš, 1. kapitola, verš 24. Eleševa otěhotněla a následujících 5 měsíců se stranila a říkala, toto byl Jehovův plán pro mě. Připravil mě právě pro tuto chvíli, když na mne pohlédl a odstranil to pohanění a hanbu, kterou jsem byla obtížena a kterou jsem trpěla mezi svým lidem. V kulturách, kde není umělé osvětlení a elektromagnetické umělé vlivy, bylo vypozorováno, že ženy běžně ovulují v čase úplňku. Za takovýchto podmínek načasování početí jak Elševy, tak Miriam by zapříčinilo narození jejich synů na velký šabat, dvou nejdůležitějších slavností, paschy a slavnosti stánků. Ortodoxní židé stále připravují jedno místo pro Eliáše u slavnostního stolování na paschu a na první den slavností stánků oslavují mesiánští židé Ješuovo narození v den, kdy slovo bylo učiněno tělem a stanovalo mezi námi. Ano, slavnosti Boží jsou prorockým obrazem, jimiž nám Všemohoucí oznamuje konec od počátku. Následující verš nás vezme o čtyřdenní pouť pěšky severně do vesnice Neceret, moderní Nazaret. Verš 26. V šestém měsíci, tedy v šestém měsíci Elševinina těhotenství, v době slavnosti Hanuka, byl anděl Gabriel poslán od Jehovy do vesnice v Galileji pojmenované Neceret k paně jménem Miriam, potomka krále Davida, která byla zasnoubena muži jménem Josef ben Eli, také potomka Davidova. Anděl přišel k Miriam a řekl, raduj se velmi oblíbená, Jehová Bůh s tebou, požehnaná jsi mezi ženami. Když ho Miriam viděla, byla velmi rozrušena jeho pozdravem a ve svém mysli hledala význam takovéhoto pozdravu. Anděl Miriam odpověděl, Miriam, neboj se, nalezla jsi milost u Nejvyššího. Nyní poslouchej velmi pečlivě. Počneš ve svém lůně a porodíš syna a pojmenuješ ho Ješua. On bude vysoce vyvýšen a jeho titul bude syn Nejvyššího. Jehova, jeho Bůh, mu dá trůn jeho otce Davida. A on bude vládnout nad domem Jákobovým navěky a jeho království nebude konec. Miriam se zeptala toho anděla, jak se to může stát? Nikdy jsem neměla intimní vztah s mužem. Anděl odpověděl, Duch svatý dosedne na tebe a moc Nejvyššího tě přikryje. A proto ten svatý, který se z tebe narodí, bude nazýván synem Božím. Pečlivě poslouchej. Toto ti bude znamením. Tvoje sestřenice Elševa, kterou tvoje rodina nazývá neplodnou, ona počala syna ve svém starém věku a nyní je ve svém šestém měsíci. Se Všemohoucím nic není nemožné. Miriam řekla, hle, já jsem dílem Jehovovým. Ať se mně stane podle tvého slova. Anděl odešel. Verš 39. Miriam povstala a spěšně se vydala do vesnice v Judsku a jakmile vstoupila do domu Zachariášova a pozdravila Elševu, přesně ve chvíli, kdy uslyšela Miriamin pozdrav, dítě poskočilo v jejím lůně. Elševa, přeplněna Duchem Svatým, volala, ty jsi požehnaná mezi ženami a požehnán je plod tvého lůna. Ale proč jsem tak poctěna, že matka mého pána mě přišla navštívit? Jakmile zvuk tvého pozdravu dolehl na můj sluch, dítě v mém lůně poskočilo radostí. Požehnaná je ta, která věřila věcem, které jí byly předpovězeny od Jehovy, neboť oni budou jistotně naplněny. Miriam zvolala, moje duše vyvyšuje Jehovu
Moje duše se raduje v Jehovovi, mém vysvoboditeli. On pohlédl na svoji služebnici. A od tohoto dne mě všechny generace budou nazývat požehnanou. Všemohoucí ve mně vykonal úžasné věci. Svaté je jeho jméno Jehovah. Jeho milost spočine na těch, kteří ho ctí a jsou mu poslušní od generace po generaci. Verš 56. Miriam přebývala u Elšévy téměř 3 měsíce a potom se vrátila do domu svého otce v Naceretu. Nikdy nebudeme schopni pochopit, jak se jí ulevilo, když slyšela andělova slova potvrzena svou sestřenicí. Míli za mílí, den za dnem, ona zápasila se slovy toho anděla, když cestovala s uvědoměním si, že její jediný skutečně pevný dotek s realitou bude, jestli její vzdálená příbuzná bude skutečně 6 měsíců těhotná. Ona snad musela hodiny plakat v náručí Elšévy. Nyní ale, jak měla Miriam vysvětlit svoje těhotenství svým přátelům a rodině? Během služby v chrámu v době slavnosti Šavuot byl Zachariáš raněn hluchostí a němostí. Po dobu následujících 9 měsíců nemohl slyšet nic, kromě echa andělových slov, který mu řekl, že jeho žena porodí syna, který bude prorokem Nejvyššího. On nemohl mluvit až do doby, kdy naplnil andělův příkaz. Lukáš nám říká, že potom, co se Miriam vrátila domů, Elšéva měla syna. Jejich sousedé a příbuzní se 8. den zhromáždili, aby to dítě obřezali, a oni očekávali, že jeho jméno bude Zachariáš po svém otci. Elšéva protestovala, že by se měl jmenovat Jochanan. Příbuzní odporovali, dokud neudělali posunky s dotazem, jak by on pojmenoval svého syna. Verš 63. Zachariáš si posunky vyžádal tabulku na psaní a napsal Amar Sheim Jochanan. Všichni lidé se podivovali. Potom jeho ústa byla okamžitě otevřena a on, přetékají s Duchem Svatým, poprvé za více jak 9 měsíců promluvil a oslavoval Jehovu. Požehnaný buď Jehova, Elohim Izraele, neboť on navštívil a vysvobodil jeho lid a vzbudil pro nás polníci spásy z domu svého služebníka Davidova. Potom pak vzal svého syna Jochanena do svého náručí a prorokoval nad ním. Ty malé dítě, ty budeš nazýván prorokem Nejvyššího. Ty půjdeš před tváří Jehovy, abys připravil jeho cestu. Ty přineseš zvěst spasení jeho lidu skrze odpuštění jejich hříchů. Skrze něžnou milost našeho Boha, jež denní hvězdou nebeskou nás navštívil, aby dal světlo těm, kteří sedí v temnotě a přebývají pod stínem smrti, a který povedeš naše kroky na cestu pokoje. Teď, když všechny tyto věci byly rozhlášeny na všech pahorcích Judeji, mocná úcta a respekt padly na ty, kteří tam přebývali. Ti, kteří slyšeli tato slova, je chovali ve svých srdcích a říkali, co bude z tohoto malého dítěte? A ruka Jehovova byla s ním. Od doby, kdy prorok Malachiáš prohlásil, že Eliáš musí přijít před velkým a strašným dnem Jehovovým, židovské rodiny pro něj připravují místo u slavnostního stolu na Paschu. Každý rok během stolování na Velikou noc běžně dítě otevře dveře, aby se podívalo, jestli Eliáš přijde a připojí se k jejich stolování. V ortodoxní židovské tradici nějaký starší vezme víno z Eliášova poháru a nastříká je na Eliášův talíř, zatímco očekávají návrat toho dítěte. Když se to dítě vrátí zpět ke stolu se zprávou, že Eliáš nepřišel, ten dospělý prohlásí, zatímco poukazuje na ten poskvrněný talíř, Eliáš přišel, ale my jsme spali. Jochanan ben Zachariáš, Jan Křtitel, kněz z linie Árona, prorok, který měl přijít v duchu a moci Eliáše, byl narozen přesně v tu noc, kdy Izraelité pro něj připravili talíř u stolu na Paschu. Většina Izraele skutečně spala v tu dobu.
Nicméně v budoucnosti přijde ale ještě jiný Eliáš. Jako jeden ze dvou svědků během dne Jehovova, o kterém mluvil jiný prorok Jochanan v knize Zjevení. Verš 80. Malý chlapec rostl a byl učiněn silným v duchu a žil v divočině poušti do doby, kdy byl představen Izraeli. Zatímco on přežil v divočině na takové neběžné stravě, luční kobylky a med, jeho otec, zatímco sloužil druhou službu v roce dle ustanovení, je brutálně zavražděn mezi oltářem a svatyní za to, že odmítl prozradit, kde je jeho syn. Elševa skryla toho malého, duchem naplněného proroka v divočině, když Herod poslal jeho strážce, aby zamordovali každého chlapce v Betlémě a okolí, kteří byli narozeni v rozsahu časového období, na které se pečlivě vyptal těch astronomů. V naší další epizodě dáme do pořádku záznam rodokmene Ješuji skrze jeho jediného pozemského rodiče, Miriam. Mesiáš musí být z rodokmene Davidova. Žádná jiná podmínka není více prorocky zaznamenaná. I přesto, že překlady z řeckých textů Matouše matou tento rodokmen, starý hebrejský text Matoušova evangelia jasně detailně zaznamenává skrze linii jeho matky ke králi Davidovi. Bez starého hebrejského Matouše je Ješuova linie ke králi Davidovi neexistující. Skutečnost, kterou si velmi dobře uvědomují židovští rabíni, ale celosvětově je ignorována moderními křesťanskými teology. Studio Hlasité volání přináší aktuální poselství pro dnešní dobu. Odhaluje lži tradičně přijaté v moderním křesťanství. Odhaluje šelmy Antikrista z knihy Zjevení s akutní výzvou k opuštění falešného učení a vyjití z Babylona a k přípravě na druhý příchod Spasitele. Prosíme zvláště o vaše modlitby za nás. Jestliže vás Bůh vede k finanční podpoře, pomůžete tak ostatním. Bůh vám žehnej a zachovej vás ve své pravdě a ve své lásce. Amen. Shalom.